tak Vrchlabí začalo v obrovském tempu a my jsme první 10 minut vůbec nestíhali. Dělali nám strašné problémy s bruslením. Pak jsme zlepšili bruslení a bylo to úplně o něčem jiným. Naštěstí nám tam spadly ty góly a dá se říct, že oni už pak jenom se snažili faulovat a už byli takový, no už to bylo v pohodě. První krok jsme udělali a ten se říká, že je nejdůležitější a je to jenom na nás, no. To bylo dobrý tam urvat teďka Vrchlabí a tak už to zvládneme. Měli jsme z toho trošku strach, protože jsme hráli opravdu pátý zápas, jakoby přes ten Děčín. Ale myslím si, že ze začátku možná trošku, když jsme se z toho jakoby rozkoukali, že jiný soupeř, tak těch prvních 10 minut bylo takových to, jakoby horších, ale pak jsme se dostali do svých kolejí a myslím si, že žádná únava tak ani nějak jako nehrozí, zatím nikdo nic neříká, cítíme se super, takže zatím únava dobrý.